Klaudiánova nemocnice opět po roce na tiskové konferenci zhodnotila uplynulý rok. Já si myslím, že rok 2014 byl pro nemocnici úspěšný. My jsme rok 2014 nazvali rokem ekonomické stabilizace, protože po mnoha letech naše nemocnice skončí v kladných číslech. Počítáme na konci roku s 5 milionovým přebytkem, který chceme použít i na úhradu ze ztrát let minulých. Za posledních 5 let jsme opravdu proinvestovali rekordní částku z vlastních zdrojů, jedná se skoro o 46 milionů korun. My jsme investovali hlavně do obnovy zařízení a zdravotnických prostředků, jsou to vlastně přístroje a vybavení, které zkrátí dobu ošetření pacienta nebo zkvalitní jeho péči. Tak jsme hlavně investovali do nákupu nového digitálního rentgenu na úrazovou ambulanci, který vlastně zkrátil dobu ošetření. Pak jsme hodně investovali do obnovy vybavení gynekologických ambulancí, hlavně nákupem nového ultrazvuku, kardiotokografu a hysteroskopu. Dále jsme obnovili vybavení na očním oddělení, na urologii a na operačních sálech. Hospodářský výsledek Klaudiánovy nemocnice bude tedy za rok 2014 mírně ziskový. Po dlouhé době zařízení neskončí své hospodaření v červených číslech a to je velmi přívětivá zpráva. A co pan ředitel Luděk Kramář přeje před Vánoci divákům první Boleslavské televize? Já si myslím, že jako ředitel nemocnice musím zmínit hlavně to, aby naši pacienti byli zdraví a pokud mají zdravotní problémy, aby vyhledali naši nemocnici. Jak budou během vánočních svátků v provozu jednotlivá oddělení? To nám zodpověděla mluvčí Klaudiánovy nemocnice Kamila Hamáčková. Stejně jako každý rok i letos samozřejmě čekají přes vánoční svátky nemocnici některé změny v provozní a otvírací době. Všechny pohotovosti budou fungovat po celých 24 hodin, jak dětská, tak i samozřejmě úrazová ambulance, tak i interní příjem. Ambulance odborné budou ale ve velké většině omezeny nebo zcela uzavřeny. Doporučujeme našim klientům, aby předtím, než se rozhodnou navštívit nemocnici, některé oddělení, aby se podívali na naše internetové stránky, kde budou všechny uzavírky a všechna omezení vypsána, budou tam volně k dispozici. Samozřejmě počítáme ale s tím, že pro všechny akutní pacienty budou veškerá oddělení nemocnice v provozu. Veškeré informace najdete na webových stránkách www.klaudianovanemocnice.cz. Pro první Boleslavskou Blanka Holoubková.